Krásné ráno všemu pondělního raníčku. Zdravím vás. Vidíte, že věci mají nějaké své cykly a že právě ten jeden cyklus se udál a já jsem na týden přestala vysílat pondělní raníček, prostě jsem si dala dovolenou a na všechny z nás teďka čekají ty prázdniny, slunce a velmi teplý týden. A já už týden právě o té svojí dovolené jsem si dovolila každý den plavat. Plavu na Hrádku, protože voda je úplně fantastická. A musím říct, že mě to moc dělá dobře. Takže dnešní raníček bude o tom, jak si vlastně udělat, zařídit ty prázdniny. A nemyslím tím úplně ty prázdniny, ale prázdniny od toho světa. Protože my hodně často si neuvědomujeme, že vlastně všechno, co nás obklopuje, také sytí naší mysl. A že je velmi, řekněme, na snadě, abychom to regulovali. Ne, aby jsme přijímali slepě všechno, co na nás z toho světa vykoukne. Takže já už velmi dobře vím, co, řekněme si, mám pustit v televizi, co té mysli, co tomu tělu udělá dobře, co ho uvolní, takže hodně často je to hudba. Musím říct, že naše společné večerní jamování mohu jenom vřele všem doporučit, protože pustíme si YouTube, Ráďa hraje na kytaru, já hraju na flétnu nebo na kalimbu. A je to opravdu jako krásné jamování do těch skladeb, které si pouštíme a člověka to báječně uvolní a ještě musím říct, že poslední týden se mi hraje na flétnu, na šakuhači dobře a funím do toho tak, že vždycky jsem tak překysličená tím kyslíkem, že prostě ten svět je celý na růžovo a to je přesně to, co ten kyslík dělá, že v té mysli vytváří takové ty pozitivní euforické pocity. Takže pokud nehrajete na flétnu, na japonskou se funí, jako když funíte do flašky, tak si určitě zadýchejte si někde ve stínu pod stromem, v nějakém krásném vzdoušku, aby to tělo dostalo to, co nedostává za celý den, a to je proud, silný proud kyslíku. A musím říct, že i hudba, i muzika je něco, co dokáže velmi dobře, pokud volíte vhodnou hudbu, uvolnit vaše fascie. Takže pojiva, čili to, co drží to tělo v napětí, se nádherně uvolní právě při tom, když se zaberete do poslechu, dáte tomu plné vědomí do poslechu nějaké pro vás uvolňující krásné hudby. A ta korekce, řekněme toho, co necháte na sebe působit, je velmi důležitá. O tom vlastně dneska je nebo bude celý raníček. Důležité je, řekněme, si uvědomovat, co je ten základ, mít to vědomí k tomu, co určité věci s vámi vlastně dělají. A to je takový, řekněme, ode mě dárek pro tenhle týden pro vás. Zkuste tento týden vnímat, co se děje s vaším tělem ve chvíli, kdy prožíváte něco, kdy se díváte na něco, kdy mluvíte s někým, zkuste si uvědomovat, jak na vás působí třeba zprávy, jak na vás působí, když si začnete číst Facebook, jak na vás působí, když si jdete něco koupit. A oni ty pocity, řekněme, když je začnete sledovat, tak se začne ten svět jevit velmi takovým zvláštním způsobem. Vy začnete být všímaví. Všímavost je vlastnost, kterou musím trošku směšně říct, dneska někdy považujeme za přecitlivělost. Ale vůbec to není pravda. Všímavost je velmi důležitá kvalita každého jogína a každého hledače pravdy a každého, kdo nesetrvává, řekněme, na té pěni dní, ale chce si uvědomit tu pravdu, která za tím vším je
a ty věci se někdy zdají být, a vy víte, že já vám tady pořád říkám, že běžte do hloubky, běžte si uvědomit tu hlubinu, nezůstávejte na tom povrchu těch věcí. A právě ta všímavost je velmi kvalitní, ta potřebná pro život, protože ona vám dá ty jasné náhledy. Jo? Buddha říkal, že vlastně, když máme pochybnost, tak pochybnost rozežere jakoukoliv pravdu. A když máte všímavost, tak vy máte vjemy, které jsou pravdou pro vás osobně. Prostě ta pravda jste vy. Ona neleží nikde mimo vás, takže ať máte stanovisko k čemukoliv jakékoliv, nemělo by to být stanovisko pouze logické. Máme mysl, aby přemýšlela o věcech, ale potom máme vnímání, máme všímavost. A ta všímavost, jestli doufám to dobře vysvětluju pro vás, abyste to dohloubky pochopili, je o prožitku. To znamená, když mám nějakou prožitou zkušenost, třeba nedělá mi dobře citronová voda. Všichni upřednostňují v létě, píte citronovou vodu, dělá s vaším tělem zázraky. S mým tělem zázraky nedělá. Moje tělo je na citrony až alergické, na citrusy. A musím říct, že mu to nedělá dobře a to je ta pravda pro mě. Prostě mi to nedělá dobře a cítím to, vnímám to a to je ta všímavost. Takže to, co bude lékem pro jednoho, bude jeden pro druhého a možná to, že někdo odmítá to očkování, tak si uvědomte, že může mít ty látky, které jdou právě proti tomu očkování a měl by velký problém s toho očkování, zatímco někdo, kdo to v hloubi srdce opravdu chce, třeba mu to skutečně pomůže. Jo? Takže zkuste si ten svět uvědomit svým vlastním vnímáním. A tím, že bychom měli mít volnost vlastně si volit. To je právo volby. Volit si, jestli budete pít tu citronovou vodu, nebo vám to někdo nakáže, že jí musíte pít tu citronovou vodu, anebo se svobodně rozhodnete pro citronovou vodu, začnete vnímat a začnete si všímat, že vám to skutečně dělá dobře a bude to pro vás třeba lék. Pro mě je třeba lékem, musím říct, hruška nebo cokoliv z hrušky, takže na to nějak to synergizuje moji energii, když já si vypiju 2 deci hruškového nějakého čerstvého fresh džusu, tak musím říct, že úplně pookřil. Možná je to i tím, že moje postava je taková hruškovitá, nevím, to už tak jako vás spíš baví. Ale chci vám říct, že pěstujte vnímání, pěstujte právě to, co s vámi dělají potraviny, co s vámi dělají lidi kolem vás, co vlastně s vámi dělají informace, které dostáváte, co s vámi dělají filmy, na které se díváte a začnete mít to právo volby, začnete si volit, začnete si uvědomovat, že já si tímhle nechci plnit tu mysl a nebudu si plnit tu mysl. Takže ta volba je na každém z nás, vy máte tu svobodu té volby, ale často ji nevyužíváte, necháváte ten svět jako celek na vás působit úplně a zcela. A musím říct, že já jsem si teď dovolila od té dovolené skutečně nepracovat, zaobírat se tím jenom, co mě dělá radost. A teď jsem teda narazila, protože jsem si uvědomila, že vlastně píšu další knihu a že to mě dělá radost a že to je vlastně moje práce. Takže vidíte to, že je to velmi vtipné, že vlastně někdy si můžete říkat, že vlastně nepracujete, i když pracujete. No. Ale tak to někdy já přeju to všem, aby to měli jako zábavu, tu svoji práci. A dovolila jsem si opravdu si plnit hlavu jenom tím, co mi je, řekněme, radostné, blízké, co bych ráda,
a vlastně eliminovat to, co by do té mysli vcházet nemělo. Takže to přeju vám všem v tomto týdnu, abyste si uvědomovali sebe, uvědomovali si, že vy jste pravda, že ta pravda má v tomhle duálním světě vždycky dvě polarity, takže existuje yoga nad protiklady, což kraniosakrální yoga, kterou cvičíme a učíme, přesně se k tomu přiklání, že skutečně nelze nalézt tu objektivní pravdu, protože ona je ryze subjektivní podle úhlu pohledu, ze kterého se díváte, a nechte, aby věci se vyvinuly. Protože to je taková druhá věc, kterou děláme, že my chceme, řekněme, i tu pravdu, i tu svoji pravdu vidět hned, a to nejde. Když začnete pít citronovou vodu, tak to nezjistíte úplně, pokud jste alergičtí, tak ano, na první napití, ale zjistíte to třeba po týdnu, že se vám něco změnilo, po měsíci, a změnilo se buď k dobrému nebo ke špatnému. Takhle se třeba testují potraviny, že pokud máte, řekněme, nějaké pocity a nevíte, jestli nějaká potravina je pro vás správná, tak je dobré třeba to na měsíc úplně vyřadit a vnímat na svém těle, jestli se něco změnilo. Jestli je třeba míň těch pupínků v obličeji, těch akné, nebo naopak. Prostě vnímat, jestli za ten měsíc se něco vychýlilo z normálu. Takže takhle lze testovat vlastně potraviny, jak jsou vhodné a nejsou vhodné. A já vám ještě řeknu takový příběh ženy, která byla mojí kamarádkou, která bohužel už tady s námi není. A musím říct, že ona byla velkou zastánkyní biozeleniny, zemřela, řekněme, trošku tragicky nebo trošku při autonehodě. A musím říct, že předtím, než se to stalo, tak její tělo začalo se na dlaní chloupat. A byť byla zastánkyní biozeleniny, tak řekněme, její tělo začalo nějak reagovat. Jedla hlavně čerstvou zeleninu, kterou nebyla schopná úplně strávit, což může vytvářet ve vašich tělech plísně, a vlastně začaly se jí loupat dlaně. A to je právě to, co vlastně vám chci ukázat, že pro ten náš, řekněme, šťastný a spokojený život vy se nemusíte striktně držet něčeho, co je dobré, co se deklamuje, co se reklamuje, co se ukazuje prostě jako něco, jako to top, to best, protože pro vás to tak prostě být nemusí. A právě řekněme, udržet si ten nadhled a tu spokojenost v tom životě dělá určitě moc. A tak na to myslete, až si budete grilovat ten párek na tom grilu nebo ohni. A budete si říkat, aha, co to se mnou dělá? Jsem šťastný při jedení toho párku, anebo jsem nešťastný a říkám si, že to není vůbec zdravé. A že bych to neměla. Ještě si vzpomínám na jednu paní klientku, která mi vypravovala z důchodňáku takový příběh o ženě, která by podle lékařů musela být už dávno mrtvá, protože kouří jako fabrika, a nikdo ji nemá rád, protože je děsně protivná ke všem ostatním. A ona si v tom nějak našla to uvolnění, to být sama se sebou a to, že naprosto štve okolí, kouří, pije, jí dovedlo do jejich 89 let asi s dobrým genomem. Takže vidíte, že ne vždycky ty věci, které jsou odsuzovány, řekněme, jsou úplně totálně špatně, protože pro někoho skutečně mohou být tou cestou. A vždycky si na to vzpomeňte, že ta pravda jste vy. A s tímhle já se s vámi rozloučím, popřeju vám krásný týden a miluju pravdu ve vás, miluju vědomí ve vás, miluju život, protože v něm je vědomí, a to přeju i vám, abyste se plně
pohroužili aspoň blízko toho vědomí, což je uvědomění, a o tom jsme si dneska povídali.